Martinské lodě se odehrávají především v Brně. Nejenom v Brně, ale hlavně v Brně. Brno je kulisa, která je, myslím, docela příjemná. A chceš už mi konečně říct, kam to vlastně jedem? Doleva a doleva. Když přijedete někam a máte ty oči čerství, prostě tak najednou, to je hrozně inspirativní. A nechceš třeba ještě zajít na čaj? A kde bydlíš? V Márově. Není tak daleko. Přes celý Brno? Trošku, no. Brno má jako hodně barev a hodně zvuků, hodně vůní, ale přitom není hektický, je vlastně útulný. Třeba kabaret Špaček vlastně působí alespoň pro mě jako ostrov uprostřed města. Zajímavé jsou ty místa, kde se cítíš být ještě tak trochu jako na stavbě nebo v něčem, co prostě určitě takhle dlouho nevydrží. Myslím si, že to je třeba ten objekt té Malé Ameriky, ale pak točíme třeba i v Kabinet Mus, prostě jsou takový jako ikonický místa. Pro mě třeba pak byl krásný zážitek, když jsme vylezli na tu střechu třeba Typosu, což je bývalá vlastně budova České televize, kterou jsme prolezli jako skrz naskrz, až jsme vylezli na střechu a tam se nám otevřelo to město. Představuj si vesmír. A jak se ho mám představit? Takhle. Brno jako město fakt funguje dobře a myslím si, že to je jako dobrá volba. Ještě při tom spojení s Martinem Kišperským, tak to dává celý smysl.